Dobré dopoledne, dámy a pánové. Moje jméno je Pavel Seidl, jsem zaměstnancem firmy Vavin a vítám vás tímto při sledování našeho dalšího pravidelného pátečního webináře. Dnes se budeme opět zabývat problematikou Revitu a konkrétně budeme Revit aplikovat na návrh podtlakového odvodnění střech Vavin Quickstream, právě tedy v programu Revit. Téma je to skutečně aktuální, ožehavé, z našeho pohledu víceméně nové, protože Quickstream v Revitu jsme ještě takhle uceleně neprezentovali. Téma je hodně rozsáhlé, já se budu snažit být velmi stručný, nicméně, že je rozsáhlé, je také náročné, tedy je to téma, které je plné nových výz pro nás, pro všechny. Já trošičku navážu na minulý webinář, kde vám kolega představil ten systém Quickstream jakoby dopodrobna, co se týká produktově, co se týká nějakých zásad návrhu, co se týká nějaké naší spolupráce. K tomu já už se budu vracet pouze okrajově, pouze v případě, když to bude nutné k osvětlení té situace v rámci Revitu. Podívejme se, co teda dneska nás čeká v té 3/4 hodince, řekněme, a měli bychom projít. Nejprve ještě zmíním pár vět o tom, jak funguje naše podpora v rámci podtlakového odvodnění, jak spolupracujeme s projektanty, architekty, jaké výstupy od nás dostávají a na čem je to vlastně založeno. A pak už se podíváme na konkrétní modelování větví. Druhá část bude zaměřena na charakteristiku střešního vtoku v Revitu, protože, jak už z minule víte, náš střešní vtok má řadu příslušenství, řadu specifik a je potřeba si ukázat, jak vlastně ty příslušenství vložíte do projektu, aby se vykazovaly ve výkazu materiálu. Pak si ukážeme takové základní, opravdu jednoduché postupy, jak navrhnout konkrétní odvodňovací větev v Revitu. A poslední věc, pokusíme se ještě tu větev namodelovat více automaticky, to znamená na základě nějakých podkladů, které od nás obdržíte a aplikací Revit funkcí jsme schopni prostě tu větev převzít ty podklady z toho CADu a namodelovat ji více automaticky, více intuitivně. Co se prosím týká modelu spolupráce Vavinu a architektů a projektantů, potažmo montážních firem, ale to není téma, kterým se chceme dneska zabývat. Dneska se budeme zabývat spoluprácí architektů a projektantů. Tak vlastně celý ten návrh podtlakového odvodnění velmi zhruba vychází z řešení Bernoulliho rovnice. Nicméně v praxi je to tak složitý návrh, že toto selhává. Jo? Viděl jsem nějaké pokusy o ruční návrh podtlakového odvodnění střech, ale není to prostě dobré. Bez použití speciálního softwaru prostě ten návrh není možný. Vavin tento speciální software má na velmi vysoké technické úrovni pro interní použití, tudíž vlastně na základě vašich nějakých požadavků a předání výkresové dokumentace, co se týká třeba střechy, pater, řezu a tak dále, tak my to vlastně připravujeme pro vás jako službu, jako Vavin a předáváme vám ty výkresy, které vy pak vlastně si přidáte ke své složce a máte kompletní projekt. Nejprve si pojďme říct, že máte dvě možnosti, jak pracovat s Quickstream knihovnou. První možnost je ta, jak vidíte tady, že knihovna je jedna, jak pro potrubí a tvarovky, tak pro střešní vtoky. To je prvotní návrh, který jsme začali praktikovat někdy v roce 2017-18. Nicméně pak máte druhou možnost, kterou já budu dneska ukazovat, že použijete dvě knihovny v jedné. To znamená, použijete speciální knihovnu na politované potrubí a speciální knihovnu na vtoky. Jedna hlavní výhoda tohoto druhého systému je v tom, že vlastně tady ta knihovna na ty potrubní systémy a tvarovky je updateovaná do nové verze, do verze 2023 a můžete na ní bez problému aplikovat plugin. Kdybyste používali tuto starou verzi, jak jsem říkal původní, tak by tam aplikace toho pluginu nebyla možná. Pojďme se podívat, jak teda se pracuje se střešníma vtokama. Na to využiju tuto knihovnu, tu původní. Já si to jenom přepnu do 3D zobrazení.
A tady vidíte, že máte pasáž, ono je to stejné, jo? I když použijete tu separovanou knihovnu i tuto společnou knihovnu, tak vlastně ty vtoky jsou stejné. Z minula víte, že opravdu hrubé rozdělení našich vtoků je na plastové a kovové, což vlastně tady vidíte, ty první tři nahoře tady jsou plastové, tyhle jsou kovové. Co se týká příslušenství vtoku, tak když aplikujete, když si vyberete nějaký vtok, a pojďme od zhora. Tady je vlastně, že je nějaká pozice příruby pro připojení parozábrany. Příruba pro připojení parozábrany, vidíte, že v některých případech už na těch vtocích přímo je v defaultním nastavení, v některých ne. Já pokud budu chtít tu přírubu pro připojení zábrany, která vlastně pro připojení parozábrany, která slouží pro vytvoření nějakého prostupu střešním pláštěm do objektu haly, tak si akorát tady aktivuju tuhle tu fajfku a vidíte, že se mi tam ta parozábrana přidá, ta příruba. Kdybych chtěl jinou pozici, tak teď mám 50 mm od spodní hrany vtoku, dám třeba 300, ona se mi začne pohybovat, vidíte, jo? Tak, to je jedna věc. Potom je tady možnost, tak já ji zase můžu dát pryč, pak je tady možnost přidat polystyrenovou izolaci jako přímo součást toho vtoku. Některé vtoky to mají jako příslušenství, některé ne, to zase je prostě dobré se podívat do katalogu. Toto slouží v případech, kdy vlastně by pak ten střechař zabudovával do té skladby střechy už jenom čtverec s polystyrenovou izolací. Tady máme možnost použít místo přímého konektoru konektor s kolenem, to je v případech, když potřebujete třeba přes nějaký vazník se dostat hnedka pod střechou, tak se toto dá použít. Případně, když potřebujete krátkou přípojku, tak dáte tuto volbu a ta přípojka je krátká. Co se týká těch přípojek, tak to je variantně zde. Máme ta přípojka je vlastně na konci opatřená závitem 2,5 coule, která se šroubuje do spodku toho vtoku a průměr té přípojky si můžete volit od 75 do 40, takže když já mám třeba 40, tak vidíte, že se mi ta přípojka taktéž změní. Jo, takže prosím, takto je potřeba přistupovat k těm vtokům a všechno to příslušenství si tady můžete v tom checkboxovém menu vyklikat tak, jak potřebujete. Tak, já teď tuhle knihovnu už zavřu, protože už ji nebudu potřebovat, protože budu pracovat, jak jsem řekl, využitím těch dvou dílčích knihoven. Dokonce ani tuhle tu knihovnu s těma vtokama už nebudu potřebovat, protože jsem si je nakopíroval do projektu. Pojďme si teda ukázat, jak můžeme vytvořit nějaký ten projekt toho BigStreamu. Tady jenom ukážu, takhle třeba vypadá větev z našeho softwaru, tak, jak ji dáváme projektantům, montážníkům na stavby a tak dále. Je to reálná větev na OC Letic, která se začne montovat teďka v pondělí, takže budeme pracovat s aktuálním podklady. Když se na to jenom tak v rychlosti podívám, tak vidíte, že máme tady 4 vtoky, jsou mezi sebou 15 metrů, průměry potrubí od 110 přes 125 do 160, pak je tady nějaká vracečka ke stoupačce a stoupačka. Takže tuto větev si teďka namodelujeme. Ty vtoky jsem si nakopíroval do projektu. Je potřeba říci, že tady v rodinách se to kopíruje, je to programované jako instalační zařizovací předměty a tady vidíte, že jsou ty dva typy těch vtoků, ať už to jsou ty plastové nebo kovové. Ještě jsem neřekl, je potřeba skutečně důkladně vybírat třeba i typ vtoku v závislosti na finálním povrchu střechy, ať už je to nějaká folie nebo bitumenový asfaltový pás nebo dožlabu. Ty vtoky pak mají různé příslušenství a různé velikosti. Takže já si teďka vložím někam do projektu vtok. Předtím, než ho vložím, tak si tady můžu nastavit nějaké parametry, třeba ten konektor, tu přípojku můžu dát průměr 75, to je asi nejčastější, no tady dám nějakou výšku od podlahy, kterou zatím střelím, pak ji budu upravovat. Tak a normálně si ten vtok vložím někam do projektu. Teď samozřejmě vidíte, že bych mohl vkládat další vtoky, ale asi to není teďka záhodné, takže já teďka ukončím to vkládání a pojďme si ho nějak výškově umístit. Tady vidíte, že jsem umístil
ten metr na podlahu, jak jsem zadával. Nicméně teď jsou dvě možnosti. Jo, zase bych mohl tady v tom menu, viděli jsme v rámci té axonometrie, že vlastně osa potrubí byla ve výšce 4400 mm. V Toky můžeme dát o metr výše, takže do nějaké výšky 5400, takže já bych tady mohl přepsat 5400, a nebo to samozřejmě můžu udělat i, aby jsme to lépe viděli, tak můžu zakotlovat pomocí té dynamické kvóty ten vtok. Tak, vidíte, že mám teďka tu výšku metr, no ale teď, když na ten vtok kliknu, tak můžu přepsat a teď tam dám to úžlabí těch 5400. Tak, vidíte, že mám tu výšku tak, jak potřebuju. Dále můžeme pokračovat v tom, že navrhneme, načrtneme zatím zkusmo, pak to všechno přiblížíme do reality, nějaké to sběrné potrubí. Tak dáme si kreslit potrubí. Tady si vyberu zase z knihovny ten svařovaný polyetylen. Viděli jsme, že nejvíce průměrů na té větvi mezi dvouma vtokama bylo 125, no tak já hnedka si dám průměr 125. No a takhle třeba tady nakreslím nějakou trubku. Tak podíváme se, jak to vypadá v reálu. Jo, ona se mi nakreslila v rámci toho 2 MP nad to, ale zase není s tom žádný problém, já si to takhle můžu prokoutovat dynamicky. Tak a řeknu, aby to mělo tu výšku už té osy potrubí těch 4400, jako jsme viděli na té axonometrii, kterou vlastně my jako Vavin dáváme projektantům, architektům, montážníkům. Poslední třetí rozměr, který musíme ještě upravit, aby to odpovědělo realitě, je vlastně délka toho ramenka, té přípojky. Takže zase to udělám stejným způsobem. Neříkám, že to je jediný způsob, jak to dělat. Já vám to prostě takhle ukážu, tak jak si myslím, že by to asi mohlo fungovat. No a zase to můžeme změnit třeba na ten metr, to se tak běžně dělá. Tak, teď vlastně máme, když se podívám do 3D, tak vlastně mám vtok a nějaké to sběrné potrubí. No a teďka teda můžeme přistoupit k tomu, že ten vtok napojíme. Napojování vtoku je zase celá řada, ale což jsem neřekl, ty knihovny máme připravené tak, aby prostě co nejvíce využívali základních příkazů Revitu. Takže já, když na ten vtok kliknu, tady dáme ikonku připojit do, ukážu to sběrné potrubí a on mi prostě automaticky vytvoří nějakou přípojkovou trasu. Tak, vidíte, že mi to připojil. Tak, co já teď s tím můžu udělat? Takže já to dovezmu jako základ, jako poslední vtok, takže tenhle ten přebytek, který jsem tam zkusmo skicoval na začátku, tak ho dám pryč a tady vlastně místo té odbočky, tady když kliknu na to mínus, což znamená jako odeberte připojení, tak se mi z toho stane takovýto ohyb. Tak, teďka můžeme kopírovat dál. Říkali jsme, že další vtok byl 15 metrů od toho prvního, tak já si tady udělám třeba, si to prodloužím na 20 metrů, aby se mi tam ten vtok vešel. Tak. No a zase použiju standardní příkaz Revitu, vyberu si ten vtok, dám kopírovat, nějaký referenční bod, ono je to asi ve finále jedno. Tak. Tady dám tu vzdálenost 15 metrů, 15 000 mm. On se mi tady umístí. A vidíte, že bych mohl pokračovat dál. Zase bych dal 15 000 mm, 15 metrů a pokračoval bych. Nicméně já to přeruším, to kopírování. No, zase se asi vrátím sem. No a úplně stejným způsobem, jako jsem připojil ten první vtok, tak připojím i ten druhý, připojit do a ukážu tu sběrnou větev. Tak. A pojďme si ukázat další způsoby, jak kopírovat. Jo? Takže já se zase vrátím do toho půdorysu. Teďka budeme mít, pokud si dobře pamatuju, ta větev měla zase ještě mezi vtoky 15 metrů, takže to je 30 a něco zatím. Takže já když teďka dám třeba 45 metrů, ji prodloužím tohleto sběrné potrubí, abych měl dostatek prostoru, pak to zase samozřejmě ukrátím podle potřeby.
Další možnost, jak kopírovat toky. Jo? Takže já si můžu vybrat celý tohleto připojení. Tady můžu dát třeba kopírovat pomoc pole. Tak, zase si vyberu nějaký startovací bod. Tak. Teďka udělám zase 15 000. A teďka vyberu, že chci ty vtoky 3 nakopírovat. Tak, vidíte, a už mám celou základní větev připravenou. Teď je potřeba, oni jsou jako v bloku, takže rozbiju si ten blok, abych mohl s každým vtokem pak pracovat zvlášť. Tak, prosím, teďka další důležitá věc. Průběžně já si vždycky kontroluju napojení. Takže v záložce analyzovat, je tady takovýhle výkřičníček, který mi řekne, který vtoky jsou dobře napojený a který zlé, abych se s tím mohl zabývat. Tak. A teď vidím, že ty první dva, co jsem dělal jakoby ručně, tak jsou napojeny korektně. Tady je mi jasné, že ten koncový bod bude potřeba ještě propojit. A tady vidím, že vlastně tím, že jsem kopíroval celou tu odbočku, tak ona se mi nepřipojila. Jo? No takže není nic jednoduššího, než zase se přepnout do nějakého tohoto půdorysu. Podíváme se, jak to tady vypadá. Tuto odbočku si vymažu a jenom takhle jednoduše to připojím znova. A vidíte, že už mi ten vykřičníček zmizel. To samý udělám tady. Tak. Tak. A mám v podstatě 4 vtoky připravené. Teď si teda vypnu to napojení, nebo tu kontrolu toho připojení. Tak. No a můžeme jako třeba pokračovat. Jo, a nebo je to asi jedno přesně. Pojďme se podívat na to, jak postavíme ty průměry. Já jsem tu hlavní sběrnou větev dělal ze 125, ale podle té axonometrie, já ji teda ještě na chvilku pustím na obrazovku, aby jsme všichni viděli, co je cílový stav, tak vidíte, že první část té větve je ve 110, pak máme 2x125 a tady přecházíme do 160. A tady vlastně ta zadní přípojka je v 90. Tak pojďme na to. Takže tady tu 125 jenom jednoduše opravím na 110. Takže opravíme ty hlavní řady. Tak. Odbočku už musíme mít v tom větším průměru, což máme. Tady je to beze změny. A tady ten poslední část tady změníme na 160 podle axonometrie. Tak, a ještě je potřeba pozor na to, i ta odbočka už musí být jako ve 160. Takže ji můžu třeba přepsat tady v tom checkboxovém menu, z té 125 udělat 160. Tak, mám to připravené. Tak. A můžeme pokračovat dál. Uděláme tu rovnou část toho potrubí a potom uděláme dolů stoupačku. Takže tady jsme říkali, že to podle axonometrie bylo 6,6 metrů, takže 6600. Ono se mi to přizpůsobí. Mám tam už tu 160, takže dám nakreslit trubku. Pokračuju v té správné výšce a tam to bylo nějakých 16,3, tak já to jenom samozřejmě takhle nějak můžu zkusit. Tak. Já to můžu samozřejmě opravit na 16,3. Tak. Pak byl kousíček, mám dojem metr jako ke stoupačce, tak zase to můžeme udělat tak, aby to odpovědělo realitě. Tak. Teďkonc tam bylo potřeba udělat ještě stoupačku. Tak. Já si tady s dovolením ještě protáhnu tyhle ty osy. Tak, že to na tu spodní osu chci jakoby stoupačku tam dotáhnout. Tak. No a zase asi jednoduše bych tady klikl na konec té trubky, dal nakreslit trubku. Tak a teď bych ji dotáhl sem dolů. Tak.
A ještě ten název taky trošku ještě podsunout, se nám tady neplete. Tak. Tak. Teď to máme přesný. Prosím vás, teď je tady další věc. Jo? Já když se podívám teď do toho 3D pohledu, tak prakticky větev mám připravenou. Jo? Ještě teda jsem neudělal, což udělám. Tady vlastně jsme měli tu 90, takže přípojka nechávám 75, vyberu si tuhle tu rovnou část, přes kontrol si vyberu i tohle koleno, přes kontrol i tuhle přípojku a teď si to zvětším a ještě tohle kolínko potřebujeme vybrat, tak. A akorát změním zase 90 průměr. Tak, nás mi to přepočte. Takže teďka vidíte, že relativně během 10 minut i s výkladem jsem prostě připravil tu axonometrii, ale je potřeba se ještě podívat na jednu věc. Víme z minula, že v instalaci QuickStreamu po tlakové odvodnění střech platí nějaké náležitosti, zvyklosti, například, že redukce musí být excentrické a musí být jakoby otočeny tak, aby to padalo směrem dolů, aby vlastně horní hrana toho potrubí byla rovná a ty změny toho průměru se nám projevovaly směrem dolů. To je jedna zásada. A druhá zásada je, že ty kolena, které tady vidíme v té instalaci, nemůžou být z 90 stupňů, ale musí být vystavěny 2x45 stupňů. Což vidíte, že je. Tady vlastně máme 2x45 stupňů, ale ty redukce si pojďme ověřit. Na to nám tady existuje ještě takzvaný validační pohled, který nám to všecko dá do barviček a pak si vysvětlíme ty chyby, které vlastně ty barvičky dokáží detekovat. Jak se dostaneme do toho validačního pohledu? Je připravený v rámci té knihovny. Proto jsem si já vlastně nechal tady připravenou ještě otevřenou tu knihovnu na to potrubí. Takže dělá se to tak, že v pracovním okně Revitu, v tom projektu, jste jakoby aktivní a musíte si tady ťuknout na záložku zpráva a je tady přenos projektových standardů. Na to, když kliknu, tak vidíte, já mám otevřenou jenom tu knihovnu, proto mi tady ta nabídka nabízí jenom tu knihovnu na polytunelovou potrubí. Kdybych měl více oken, více knihoven, tak tady budu moct volit, z které té knihovny chci vlastně nějaké parametry, konkrétně ten validační pohled tahat. Takže toto mám bez problému, takže zatím dám nezaškrtnout žádné. A tady dole jsou šablony pohledů. Takže když čuknu tu šablonu pohledů a dám OK, tak teď se mi ta šablona nahrála do toho mého projektu. Nicméně, teď si ten pohled ještě musím vyvolat. Takže jdu do 3D pohledu, tenhle ten pohled si zduplikuju a nazvu si ho třeba Vavin. Tak. A teďka, vidíte, tady mám záložku toho pohledu Vavin, ale teďka tady dole jsou šablona pohledu a já teďka vyvolám pro ten pohled Vavin tu šablonu. Vidíte, nakopíroval jsem tady ten polyetylénový validační pohled, dám OK, tak. A už mi to tady jako svítí. Jo, takže jednak jsou tady žluté prvky, k těm se budeme vracet za chvíli, a jednak tady třeba budete vidět ty červené redukce. Jo, to je typicky, že tam jsou centrické redukce. Ono se to pak projeví, i když se podíváme do výkazu materiálu a budu si chtít třeba vykazovat tvarovky, tak tady máme nějaké polyetylénové fittingy. A to, když otevřu, tak vidíte, že řada těch redukcí je prostě žlutá, což jako hlásí problém. A je to právě spjatý s tím, že jsou teďka v projektu centrický a já si je jednoduše změním na excentrické. Takže ťuknu si do toho Vavin pohledu, no a teďka jenom vyberu tu redukci. A tady je zase v tom checkboxovém menu, a všimněte si, řada věcí se řeší přes to checkboxové menu. A tady je prostě excentricity, to aktivuju, teď se mi z toho stane excentrická redukce. Já když jenom předběhnu, tak vidíte, že jedna z těch redukcí tady už se mi právě přeupdatovala na tu správnou a už mi nesvítí žlutě. No a teď samozřejmě to všechno ještě udělám pro ostatní redukce. Můžu třeba použít hromadný výběr, jo? Takže abych nemusel koukat, kde je červená barva, tak můžu dát vybrat všechny instance viditelné v pohledu
A tady můžu pro všechny naraz zabrat tu excentricitu. Tak, teď mi to všechno naraz změní na excentrické redukce. Podíváme se do toho výkazu. A ještě jedna mi svítí špatně, tak se podíváme. Jo, už vím, v čem to je, protože já jsem vybíral redukce centrické, ale když se podíváte, tady ta 160 je jakoby excentrická v rámci odbočky. Takže já jenom aktivuju tu odbočku, dám excentricita a teď už vidíte, že všechny ty tvarovky ve výkazu materiálu jsou korektní. Tak. Teď se pojďme podívat, jak můžu ještě řešit tu stoupačku. Jo? Takže teďka budu řešit stoupačku a budu pracovat už i s naším pluginem. Budeme to všecko takhle jakoby uceleně dávat do jednoho balíčku. Takže podívám se třeba na ten řez. O co teďka jakoby půjde. Jo? V té axonometrii, když ji ještě jakoby vyvolám jednou, tak se podívejte, že vlastně ta stoupačka se z té 160 redukuje na 250. Je tady nějaký čistící kus. Obvykle to bývá tak, že stoupačka má nějaký průměr, metr nad podlahou, ale nemusí to být tak vždycky, jo, neberte mi za slovo. Metr nad podlahou se to zredukuje na větší průměr, tím vlastně se ztratí ten podtlak a dále už pokračujeme v gravitačním proudění. Nicméně v rámci té redukce na ten větší průměr vkládáte čistící kus, který má větší průměr, to znamená, ten čistící kus je jakoby v gravitační fázi už toho podtlakového systému, ale nad tu redukci ještě vkládáme kompenzační hrdlo. Tak jak to teda udělat? Já dám tady záložku upravit a musím vždycky rozdělit to potrubí. Tak cirka, jo, zase bych tomu dělal přesněji, ale metr nad podlahou si vložím rozdělení jedno a teďka půjde o to, že vlastně tady odsud já to už změním z té 160 na tu 250, co byla v tom projektu. A teď jsem vlastně ztratil ten podtlak. Jo? Zase samozřejmě, kdybych se teďka podíval do toho validačního pohledu, tak mě bude svítit tady centrická redukce, tak já už si hnedka změním na excentrickou. Tak, teď mám excentrickou, akorát, že je jako v pohledu k nám, tak já ji takhle otočím. Co dál? Teďka si to rozdělím ještě ve dvou úsecích. Tady dole si rozdělím to potrubí, tak, a ještě si ho rozdělím tady nahoře. Tak, teďka budu vkládat kompenzační hrdlo, prosím, jo, takže znamená to, že já kliknu tady na to rozdělení, které teď v současné chvíli je charakterizováno jakoby nějakým svarem na tupo, ale je to jenom technikálie. Já když si tady rozvalím tuto roletku, a chci kompenzační hrdlo, tak je tady expansion socket a je to tady. A mám ho tam vložené a to samé udělám, jako zase využiju tu technikálii proto, abych to mohl nahradit čistícím kusem. Tak, mám tam čistící kus a teďka použiju ten náš plugin proto, abych skutečně jakoby dorazil i to kompenzační hrdlo, i ten čistící kus k té redukci. Jo. Takže to je vlastně Vavin. Teď se nám objeví ten plugin, tady je funkce Direct Connector. A nejdřív vyberu tu část, kterou chci, aby jako měla pevnou pozici. To znamená ta redukce, která je metr nad podlahou. A teďka vyberu na podruhý ten komponent, tu tvarovku, kterou k ní chci dorazit, bez té trubky, což je ten čistící kus. Takže mám to naražený na tom. Znova udělám direct connector a teď to udělám pro to kompenzační hrdlo. Tak. Tak, prosím, tak to tedy máme připravenou tu větev, tak jak jsme ji viděli v té axonometrii v PDFku. Všechny ty průměry nám sedí tak, jak potřebujeme. Poslední dvě věci, které vám ještě ukážu v rámci našeho pluginu. Zase, když pustím ten Vavin validační pohled, tak vidíte, že to potrubí je žluté. To znova charakterizuje, nebo ukazuje na to, že, a to sami vidíme, mezi vtoky bylo 15 metrů. My nemáme 15 metrů dlouhé potrubí. My prostě polyetylené potrubí dodáváme v 5-metrových délkách. A kdybych se zase podíval do potrubí výkazu materiálu,
tak vidíte, že zase jo, je tady prostě několik částí toho potrubí, které nejsou k dispozici. Tak, jak se s tím můžeme jako vyrovnat, tak já vlastně vyberu celou tu větev, tak podívám se zase do záložky Vavin a tady je nabídka Optimize Length, jako optimalizace délky. Na všecko, prosím, jsou speciální tutoriály, které jsou natočeny, takže já postupuju skutečně v rychlosti a řeknu si, že chci třeba to potrubí řezat na fixovanou délku 5 metrů. OK. Teď se mi to potrubí rozdělilo po 5 metrech a vložilo mi tam jakoby spoj na tupo. Takže když se podívám do výkazu materiálu, na ty trubky, tak vidíte, všechny trubky jsou korektní, žádný mi nesvítí, že nejsou k dispozici. Co se týká ještě záležitostí, jak spojovat potrubí, ano, tak tento polyetylén má specifiku, že můžete buď to spojovat na tupo, anebo pomocí elektronátrubku. I toto se dá projevit v rámci tohoto našeho Revit návrhu. Já nevím, stačí kliknout třeba tady na to kolínko a tady je nabídka nátrubky, to zaškrtnu a vidíte, už mi spojuje pomocí nátrubku. To samé třeba, když nám tady rozdělil tu trubku, takže stejně tak je tady zatím ten spoj na tupo, ale já ho zase můžu zaměnit na nátrubek. Jo, a mám ho tam. Jak naložit s tou stoupačkou do kanalizace, do gravitační kanalizace? Tak, my jsme v podstatě tady ukončili ten podtlakový systém. No nicméně teďka, když už jsme v té gravitaci, tak stejně to pod nějakým spádem musíme napojit do šachty. Tak já se pokusím aspoň demonstrativně ukázat, jak by se to dalo řešit. Tak zase bych klikl na ten už gravitační úsek, dal bych nakreslit trubku. Teď bych šel kousíček ještě pod podlahu, abych skutečně až tím kolenem byl pod podlahou. Tak. No, máme to tady připravené, ale teďka už toto by mělo být jako ve spádu. No, takže já se pokusím. Tady máme nějaký minus 7000, tak já to dám třeba minus 7200. Teď se mi ta trubka hne jako do spádu a tady si můžu přepsat, že chci třeba 3% spád. Tak, prosím, toto bylo základní, skutečně rychlé, jednoduché, jak jste viděli, modelování té větve toho Quickstreamu. Jo, takže nebylo to nic složitého, za 20 minut i s výkladem jsme to připravili. Pojďme se podívat na další možnost, jak můžeme naložit z podklady od Vavinu. Takže já si teďka tady tu svoji práci jakoby smažu a pojďme pokračovat dál. Teďka mám úplně čistý projekt. Jo? Už nebudu potřebovat ani tenhle ten starting view, protože ten validační pohled už mám nahraný. A jeden z takových výstupů, který my jako Vavin, jako kolegové vám dávají, tak je v AutoCADu třeba půdorys toho vedení. Jo, tady si všimněte, že tou oranžovou hladinou je jednoduše v CADu nakresleno to, co jsme modelovali. Jo, vlastně tenhle ten CAD, oranžová hladina, odpovídá tomu PDFku, které jsme teďka vynášeli do toho Revitu. Když se podíváme do hladin, tak je tady jo, hladin mraky, ale my vždycky ty naše výkresy, ty naše podklady, ty trubky, vtoky, to trasování dáváme do hladin Vavin QS. Pro nás bude podstatná hladina Vavin QS trasy, takže zapamatujme si a můžeme se podívat, čemu nám to je dobré. Tak. Já si vložím tento CAD, který vlastně obdržíte od nás jako podklad. Takže je tady vložit, připojit CAD. Tak. Já si ho tady najdu. Tady je ten půdorys, který jsem vám ukazoval. Co se týká nějakého dialogu vkládání CADovských podkladů, to asi znáte lépe než já. Akorát já si tady řeknu, aby prostě mi to hodil někam do středu. Jo, protože zase pokud ten
pokud ten projekt bude jako rozsáhlý, bude, nedej bože, půdorys někde umístěný, notabene v dalším rohu bude nějaká třeba tečka nebo nějaký další objekt, tak on vám to samozřejmě vezme jako celek. Jo? Takže je lepší si to dát takhle jako na střed. Tak, teď se nám to přetransformuje. Tak, máme tam ten CAD. No a teďka pojďme zase postupovat jako relativně v první fázi podobně, jako jsme postupovali v tom ručním zadávání. Pojďme si tam nasadit nějaké ty vtoky. Zase, jak vkládat vtoky, je těch možností plno. Už bych se opakoval z minula. Takže zase můžu nechat 75 průměr, můžu nechat i výšku od podlaží 1000, pak si ji zase zvedneme, jak potřebujeme. No a teďka já třeba je dobré, že ten podklad jako kopíruje uchopovací body, nebo že jako přebírá uchopovací body, no tak já si sem ten vtok uložím. A teď zase mohl bych to rozkopírovávat po těch 15 metrech. Já využiju zase druhou možnost, já si prostě ty 4 vtoky tam během chvilky vložím takhle. Tak. Ještě poslední. Tak, mám tam všechny 4. No a teďka zase bych si je jako posunul do té výšky, jak potřebuju. Takže já teďka použiju ten druhý způsob. Já můžu jít třeba i sem, to je asi jedno. Jo, takže nebo budu v tom prvním patře, je to asi jen. Dám si vybrat ty vtoky, vybrat všechny instance v pohledu. Teď jsem vybral všechny 4 vtoky naraz a tady tu tisícovku si přepíšu. To už, aby jsme říkali, že je ve výšce 5400. Tak. Teďka mám vtoky tak, jak je chci mít umístěné. A pojďme se podívat na další krok, který vlastně spočívá v tom, že já použiju ten plugin náš, použiju funkci, která vlastně tu hladinu, ten Quickstream Wavin trasy, tu čáru, přetransformuje do potrubí parametru, který já potřebuju. Jo? Pojďme si to ukázat v praxi. Takže zase aktivuju Wavin, tady je v nabídce Change Type a já dám zase odkazuji na tutoriály, na webináře, které se týkají pluginu. Já tady vyberu tuto možnost, CAD layer to pipe, by layer. To znamená, že vlastně zase tu CADovskou hladinu on mi překonvertuje do potrubí. Takže vyberu. Teď po mně chce, abych vybral oblast toho výkresu, tak kliknu někam do prostoru. A teď vidíte, ten plugin provedl analýzu celého toho výkresu, a tady si vyberu QS trasy, jak jsem vám ji ukazoval na začátku. A teďka vybírám parametry toho potrubí. Jo, takže chci to z polyetylénu, dáme si třeba průměr 75, můžeme si nechat tenhle ten systém, to je jedno, a stovku. Tady je vlastně minimální délka segmentu, kterou bere pro potrubí a potvrdím mu to. Teďka ten Revit plugin konvertuje celé to potrubí nebo celou tu čáru do potrubí. Takže vidíte, v podstatě skutečně ano, on mi tady toto nakonvertoval tu čáru, tu hladinu Wavin QS trasy do potrubí z polyetylénu 3D pro to použití. A vidíte všechno, jo? I tu přípojku ke stoupačce, všecko mi krásně načetl. Teď znova apeluju na to, v tuto chvíli si zanalyzovat to připojení, tak, protože jako potažmo tenhle plugin neočekávejme, že všecko načte korektně. Víme všichni, že ten Revit je tak složitý, ty vazby tam jsou tak složitě daný, že prostě tato funkce je fajn, ale je potřeba si ji takhle prověřit.
Takže teďka já vlastně potřebuju, co? Já potřebuju vědět, že tady skutečně mám jenom tu přípojku. Tady ten vykřičník bude v pořádku a musím si to prohlídnout. Jo? Takže tady všechno to je dobrý, akorát ten poslední vtok, vidíte, zase se mi tady nenapojil korektně. No tak, ale vím, že to není ono, takže si to takhle odpojím ručně a zase během 20 vteřin to připojím zpátky. Tak, a teď už mi ten vykřičník zmizel. Já si zase s dovolením vypnu ty vykřičníky a pojďme pokračovat dál. Tak, přepnu se do toho řezu a vidím, že to potrubí mám ale vložené jako v rovině 0, takže já zase kliknu si na to potrubí. Tím, že to je teďka všecko z jednoho kusu, že tam nemám žádné nekorektní napojení, tak on mi bude vlastně to potrubí zvedat jako celek. Tady mám výšku osy 0 a já vím, že podle té axonometrie je výška osy 4400. Tak. Teď se mi celé potrubí zvedlo tak, jak to potřebuju. Podíváme se, jak to vypadá v 3D. Já už si můžu v podstatě ten podklad kedovský já si můžu odmazat. Jo, a vidíte, a jsem v podstatě tam, kde potřebuju být. Mám potrubí ve správné výšce a správně geometricky připravené. Zase pojďme připojovat potrubí. Je to analogické jako v tom ručním způsobu, takže vyberu si ten vtok, připojit do, ale teď už tady mám už připravenou i tu jako přípojku, takže budu připojovat jenom sem. Tak. Zase si dám připojit do, tak. Ono je to analogické, jo? Ale tady šlo o to, že vlastně ten plugin je relativně robustní. Jo? Já jsem to ukazoval na jedné reálné větvi, ale zkoušel jsem si to i na více složitých projektech a jako funguje to korektně. Jo? Tady šlo o to prostě ukázat ten princip. Tak, teď mám napojené ty všechny trubky, všecko to potrubí. No a pojďme dělat průměry. Já jsem to udělal ze 75, možná nešťastně, ale zase není nic jednoduššího, než prostě si ty průměry změnit. Tady to uděláme na tu 110. Tak, teď už musíme zase tu odbočku udělat ze 125, takže třeba můžu tady 125. Tak, tohle potrubí taky dám ze 125. Jo, relativně jednoduše, ale co vy tím získáte? Vy získáte vlastně to, že budete mít korektní Revit model, jo, plně parametrický, což samozřejmě, kdybyste používali nějaké ICS exporty, importy, tak toho nikdy nedocílíte. Jo, takže relativně jednoduchou cestou za půl hodiny práce získáte parametrický model. Takže tady bylo zase 125, že? Tady ta odbočka. Mohl bych to samozřejmě vybírat naraz, jo, to je jasné. Já už to teda vyberu takhle jednoduše. Tady taky máme 125. Tak. Tak, už to dokončíme. Tady dáme 160, že mám dojem. Tak. Tak. A teďka tyto potrubí taky dáme ve 160. Tak, prosím pěkně. Vidíte, že mám zase velmi rychle, velmi jednoduše větev korektně připravenou. Zase ve validačním pohledu se mi projeví to upozornění, na které jsem zmiňoval v rámci ručního kreslení. No, takže můžu zase vybrat všechny redukce naraz, změnit to na tu excentrickou. Tím pádem se mi změnějí tyto červené symboly na černé. Ve výkazu materiálu se mi to korektně všechno opraví. Tak. Tady zase mi svítí ta jedna redukce ještě z té odbočky, tak ji taky opravím. Tak. Zase bychom mohli kreslit stoupačku.
Tak já ještě v rychlosti taky nakreslím. Ještě vám jednou zopláknu, jak se dělají ty redukce a ty kompenzační hrdla a ten čistící kus. Takže uděláte si upravit, přerušíte si to potrubí, třeba ten metr nad zemí. Tak, tady si to zredukujete na tu 250, tak jak to je v té naší axonometrii. Tak, zase udělám excentrickou redukci. Tak. Teďka dám čistící kus a kompenzační hrdlo. Takže sem dám jednu, sem druhou. Tak. Tady z tohohle toho jakoby funkčního svaru na tupo, rozumíte, to je jenom prostě dočasně, abych mohl zaměnit za kompenzák, což je tady. Tak. Tady ten svar zase zaměním za vstupní, no, za revizní kus. Natočím si to takhle zase. Tak. Zase využiju ten náš plugin funkci Direct Connector. Vyberu si redukci. Ještě jednou. Dorazím tam čistící kus a zase si vyberu redukci a dorazím tam kompenzační hrdlo. Prosím, takže takto s použitím, jo, a zase bych ještě jedno teda ukážu, máme tam žluté prvky, to znamená, že nejsou k dostání v takových délkách, takže znova aktivuju Vavin plugin, Optimize Lens funkci, chci to pořezat po 5 metrech, OK. A všechno už mám v pořádku černé. Kdybych chtěl zase elektronátrubky, tak je to úplně stejné, jak už jsem ukazoval. Aktivuju funkci elektronátrubku a všechno se mi jakoby změní do výkazu materiálu podle těch elektronátrubků. Tak, prosím pěkně, to bylo z mé strany praktická ukázka, jak naložit s potlakovým systémem QuickStream v Revitu. Jo, skutečně byl to jenom takový postup, taková ochutnávka, všecko.